Ahoj všichni. My vás vítáme u dnešního videa. A dnešní video je Nesměj se challenge. A ještě předtím jsme se vám chtěli omluvit, že jsme nevydali takovou dobu video nový, protože jsme viděli ten videodeníček o Bulharsku a potom ona odjela na kemp a já jsem potom byla v Německu na víkend, takže jsme nějak jako neměli čas, no a... Ale teď zase budeme už točit, protože normálně. budeme zase teďka spolu skoro furt a prostě budou furt videa, no. Zítra si taky čekejte video, takže... O víkendu taky, protože to jedeme do Prahy. A uděláme nejspíš nějaký vlog. Nějaký vlog? Jdeme na to a my jsme si tady jakože připravili počítač, kde si budeme pouštět jakoby nějaký vtipný videa. Budeme mít, tady jsme si natočili vodu a budeme jakože mít v puse vodu a budeme na to koukat a která dřív jakože to vyplivne. Budeme asi pěkně mokrý, takže... My jsme mokrý trička. Jo. Jo, takže jdeme na to. Já se můžu smát už teď. To se vydřelo. Oh. Tak ty Racková!
To bylo pro dnešní video všechno. No, ty vole. Já doufám, že jste se aspoň trochu zasmáli, jinak jsme trošku mokrý. Malinko. Vypadá, kdyby se... Ale možná, jestli chcete, tak bude možná druhý díl. I třetí nesmí se challenge, jako jasně, že se challenge dělá jednou. Ale my to... Part 2. No, to, protože by to bylo být celkem zajímavý. Jinak máme totálně mokrý počítač, ale no stresíky. To je jedno. Takže, my doufáme, že jste se aspoň trošku zasmáli, že jste viděli dva šašky, jak tady po sobě flusají vodu. Jsou takový ještě zimně, jo. Takže... Jo, ale je mi docela zima, takže... Jo, mě taky, ale tak čum. Se jdeme schovat. Kámo, jak tam prostě, jak ta opice ukradla to tam. Jak fakt rackové, vole, jak ty plastiky. Ty racek. Takže my se na vás budeme těšit u dalšího videa a kebab s váma. Kebab s vámi. Tak mi to šá.